Zie dan maar de eieren, zie dat Francisca maar hier blijft. Dat is het eerst. Mio, Frauke, hol schneller, die gaan kauwen, Vanessa, schnell kauwen. Spreid dich vor. Lot Lisa, aber Jugendclub, die gehen front, Sarah, Eilenbohr. Pojď první, Lukáši. Mato Kiel, zweiter Aufruf, U17, nämlich bis 60 Kilo. Trauer Dominik Dedecher FF gegen Karl Marcel TSV Schlettau. Bacha na to, a je na patách, tak pojď to zádupce. Jažo. Tak pojď to zádupce. Tina. Víc pravá ruka. Bacha na to za krkem. Ten jezdce vzali kraje. Tady se hodně na hodně hodně hodně. Ale tyhle předtím házel v tomhle stop. No, já to si dávě. Tady se hodně vzali kraje. Tady se hodně vzali kraje. Pod rukou. Lukáši, pojď první. Ne vrchem, ale pod rukou. A prosaď si ten úkol, pojď. Prohráváš. Luky na skvysa, dej mu. Jo. Pojď, jeden. Na skvysa. A dej mu. Ale dostal to tu. Lukáš, chvaty. Aby, na sobou, Anoli. Evano, nevracej se! Luky, trochu níž, ty jsi vysoko, ty stojíš na cintrohu. Sieger Mathe 4, Paolo Dominik. Aus dem Knoblauch Mathe 4, Motor. Und wenn es im Fachwort ist, ist der Hauptspieler Brocken. Reifenmischung der Gewichtsklasse. Deutschland! 72 Kilo. Berthold. Philipp Bachwurtkreis. Ja, mach's gut! Gut, Ben! Gut, Ben! Jedem. Bacha na tu senáku, nedělej to! Jseš vysoko! Dál koši, haraj koši! Lukáši, make! A nohy, seber ruce! Jdeme, ano, pojď furt! A znova! No, ruce! A nástup! Sieger Nummer 1, Kaubach, Vanessa, Schnellreifen. Sieger Nummer 1, Albinisa, Arnude, den Flom, Sarah, Ellenbold. Das bleibe ich vor. Walter Karolina zu den Händen Patricia Bibica. Jeden, Lukino. Už nemůže, pojď. Pojď. Jo, a na zpátek, Šelinko. Hej, Luky, vede! Zrychli ty nohy! Já ti dvoj, počkáme, Matul!